Nemluv. Ne, já smíček nemluví. Ten tam kucká. On si z toho zakuckal. To má blbý. Ty vole, to je k pochání toto. Georgi, synek ty zmutoval, ty vole. To je prdel toto. Pane bože, pokud on je tak pitomej. Co vám je? Co? Říkám, co vám je? Co nejde toto? Klasika, čo vám je? No, Ne? Proč? Aby se... No, Aha. No, kdy to máš doma? Ne, napiš mi na toto. Prdele. konec smíchu? Já už nevidím, vole. Tam otekly oči. Nebráč. Mama, ty vole. Já jdu spát, dobro. No, to Dobrou. neusneš, to je v pohodě. Jo, já budu mať mokrou sedačku za chvíli. Vyhodil z té místnosti, jenom jsem pochčil. Ahoj, Eržo. Nazdar. Vynikající. Eržo se sem vrací. Proč? Nevím. My jsme hlas budoucnosti tohoto klanu. Ty veverky mají místo chlupů ocelové štěněny. Jsem připraven nastoupit službu. Kdo? Ty mě snad nepoznáš, Mahony, svého krále. Veveráku. No nic, jdu se přihlásit do čety a nahodit svůj nový kanon. Už jsem tady, bratři. Já ne, já jdu střílet. Tak už jdi a dělej nám dobré jméno. Ve jménu všech zběsilých a agresivních veverek. Co je ten originál veverčí hlas? Jak tě ztrácíme, Georgi, máš přerušovaný signál. Možná by bylo dobré to nahrát pro šelvy. 14 dní bychom slyšeli, jak se směje. Nahrávám to celou dobu. Tak to Dobrá jsme práce. pěkně v prdeli. A riadně hlboko. Kimi, Ano, a s těma dvouma jsem strávil 2 dny. Dovedeš to představit? to by byla moje smrt. Dobrá, vrátím si se zpět do minulosti. To musel být dobrý matraž dneska. Jo, Myslíš, že nikdo neodporoval? Kimi? Neberte už to, ty vole. Kimi. Kimi? Hele, Tu už to pak žádný neber, není. už to neber, to Seš gumuje mozek. Poslap nějaký pořádnej matrouš.